Takže ahoj, já jsem Richard a je tady s náma Eliška, ahoj. A dneska se podíváme, jak to chodí u nás na škole pro IB studenty. A my vás tady společně provedeme. Momentálně se nacházíme v jedné z našich laboratoří. Celé jedno patro je věnováno vědám, kdy každá věda, každý předmět má svou vlastní laboratoř. IB studenti si tady vybírají předměty, které by chtěli studovat na univerzitě. IB se skládá konkrétně ze 6 předmětů. Já osobně jsem zvolila humanitní předměty, globální politiku, historii, český jazyk, anglický jazyk, biologii a pak také matematiku. Já jsem si zvolil češtinu, angličtinu, psychologii, ekonomiku, vyšší matiku a také ISS. K tomu, že vyučování probíhá v malých skupinkách, nám učitelé mohou nabídnout individuální podporu. Při výběru střední školy mi nezáleželo pouze na tom, abych byla výborně připravená pro svou budoucnost, ale také na tom, abych mohla studovat v přátelském a krásném prostředí v centru Prahy. V naší škole máme také univerzitní a kariérní poradkyni, která nám se vším pomáhá. Přihlášky, motivační dopisy, reference, s tím vším nám pomáhá. Ať už se jedná o českou či zahraniční univerzitu, je nám vždy po ruce. Dvouletý maturitní IB program nám tak otevírá dveře do celého světa, jelikož je mezinárodně uznávaný. Neformuje nás pouze akademicky, ale i lidsky, jelikož jeho součástí je i spousty mimoškolních aktivit. Tak se o tom přijďte přesvědčit na vlastní oči. A my vás rádi provedeme.